Je 19.43 a nás čeká poslední vstup s Lucí Fankoten ve Slepičárně na Emrádiu. Prosím tě, řekni nám něco pozitivního na závěr. Třeba nějakou tu radu na dobrou náladu. No, já sice žádnou jakoby takhle radu nemám, ale myslím si, že na dobrou náladu jsou nejlepší dobří kamarádi a opravdu scházet se pravidelně s těma pravejma lidma. To je tak strašně potěšující pro ten život a tak strašně jako přínosný. Já mám jednu kamarádku a to je ona je strašně zajímavý člověk a ona vůbec nic si z toho života nedělá. Cokoliv se jí stane, tak ona dokáže přejít s takovým klidným nadhledem, že to je úplně takový balzám na duši, prostě s ní o čemkoliv mluvit a cokoliv jí říct, ona na to má odpověď. A takovýhle lidi, když se najdou, tak je to prostě těch se nepouštět. A tam je hlavně to hlavní udělat si na ně vždycky čas, protože to je tak. vždycky bonus. Přesně tak. A prosím tě, ještě nám připomeň ty svoje stránky, je to lucie.com. Výborně, taky já ti děkuji moc, že jsi zavítala. Děkuju. Doufám, že se ještě uvidíme, uslyšíme. A to jsme se tedy rozloučili no. s naším dnešním hostem, že ona mě teda stále bude poslouchat a doufám, že mi do toho bude říkat nějaké připomínky. Ale vy se můžete těšit opět na mě, protože za chvilku začíná pořád noty s kapelou Back Office. Takže určitě zůstaňte s emrádiem a za chvilku se dozvíte další zajímavý informace.